Tak čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší druhé série. Jsme tam, kde jsme minule skončili, skoro vůbec jsme nehráli za kamerou a rozhodli jsme se, že dneska teda půjdeme tady do té jeskyně, co tady Zekir minule našel. Já jsem si tady ještě teďka začal natáčet skácel tamhle strom, aby jsem měl nějaký dřevo na torčky, takže si myslím, že to asi nemusíme dál prodlužovat. Chceš ještě něco říct takhle na úvod? No, ne, můžeme jít. Tak jo, čili asi pouštím stopky, dneska máme sobotu, 7. března a jsou 2 hodiny odpoledne. Pouštím F5 a jdu za Zekirem, tak co pak se tady minule vykutil. To toho, že F5 vykopane, to jo. Něco bylo asi, nevím. Jinak už jsme nastavili teďka ještě, Zekir tady nastavil normál, jako jsme měli na tom minulým seru, takže Peaceful byl jenom v minulém díle, teď už je normál. A tady skončil. Jo. Čili co pak tady je? Máme tu cestu dolů a dáme to dozadu asi nikam nevede. Počkej, tak já se natěžím kovať, mám na torčky. Jo, potom když hodím, já mám dost. Jo. Čili tady dozadu nic není. Hodíš nic, tak prosím tě teda to uhlí. Nemusíš torčky, stačí uhlí. Díky. To je všetko. Pohodě. Já si udělám nějaký první torčky, kolik mě to dá. 24 to dá. Jo. My jsme si nevzali kyblík, co? Tu vodu je kabel muset ničit, že? Já tady vykopu tohleto. Teď ti to potom zase hodím. Pohodě, jak já mám, když tak zatím teďka torčky a víc už není 2 spadby. Čili co pak tu je všechno. Tady je oranžovej a tady to, tady je uhlí na konci a nikam to jinak nevede. Čili já tady vezmu to uhlí. Tak. Jenom jedno, to se divím. Uhlí vždycky bylo akci. To máš. Díky. Vlastně třeba. Nebo jsem ten oranžový možná i natěžil. Tak to ne... Máme. Oranžový jsem sice netěžil, ale to si už tak natěžíme nahoře, to nemusíme teďka, ne? To dobré. Nevíš, co najdeme, takže ona by díl potom zbytečně překáželo v inventáři ještě. Tak, že tady nic není, takže já nevím, tady to, jo, tady jsme byli dole, čili. Zkusíme nějakou jinou špíru, tam asi nic nebude, nebo myslíte, tam něco bude? Pozrím. Ach. Nic. Tak já zatím zpátky. Čili tady ta jeskyně, zatím nic. Jo, tady taky nic není, tu taky ne. My jsme nemuseli sprintovat zbytečně. A tady ještě železo na začátku, tak já ho vezmu. Jsme přehlídli. A ještě někde to byla jaskyně, blízko. Tady bylo, jsem se koukal na minulý video, a tady jsme měli jeskyní celkem dost. Hlavně tam, jak máme truhlu. A tu jsou, ty sapoňky. Jo. 4. Tady ještě jeden list nahoře, ale ten nechám bejt. Tam je ta velká trhina. Co bychom zkusili jít tam? Tak možno. No počkej, kde bydlíme? Kde ten sloupil tamhle? Takže co pak tady je? No, voda tam nikde není, takže skočit nemůžeme, takže se budeme muset jedině prokopat. Sapoň to vyzkouša. Na tu. Máme dole, vidím to zlato, je tam nějaký uhlí. Tak bacha, ty spadneš, tohle by. Já půjdu, já si vykopem ty horné tu takto, když tu něco bude ještě. Jo. Teďka když rovně, tak tam kousíček před tebou je uhlí potom, jo? Tam vidíš tak za tebou? Jako chceš. Tak já tam jdu. Nadnesu tím dolů. Ještě... Co zachytím do hlavy? To jim nebylo příjemný. Tam je železo, tak já se vrátím malinko, protože tady je železo dole. Na stěně. A tam byl skeleton. Kde? Tam je Enderman. No sakra. Já to zatím nic nevidím. Ani tamhle. Tu je podo mňom hned. Zletěl. Já nevím, já tam mám bugy světu, takže já tam nic nevidím. Aha. Oh my god, spadnu. Co se stalo? Nevím, jsem držel shift a jsem spadl, se po těbe portněm. Tak počkej, já jsem teďka na okraj. Tak počkej, aha, tady seš. Já nevím, tak.
Kde jsem zdrbol? Hlavně se kopej dolů, protože tam to není souvisí, ten shooter. No tak já nemám již při sebe. Já jsem tam to zletěl, jsem jistě. Já nevím, kde jsi spadl, tak. Počkej, jak to uděláme, teď je to tady taková ne... Počkej, tady to rozkopeme. Počkej, já mám klupáč. A tady by to mělo jít teoreticky dolů, čili já... Aha, tam je ta huba hnědá. Co bude hodit. Jo, na tu jsem myslím koukal i minule. A první klumpáč prasknu, či já jdu na druhej. Já se tam potom No, souvislá stěna. Typiko, 2,5 srdíčka. Jo, a já teda jak stadě ozvojit si jen. Skočit do té lavy. Jo, zabij se. Vyzkoušám. A musíš na okraj, aby si tak se rychle dostal zase pryč. No, že to uhorím. Jdeme skeletón? Je. Jo, vidím Endermana. Tyjo, mám, jsem se ani mrknul dopředal jsem se. Ne, ne. Já se ani nechci podívat, pomoc. Sekir. On navákám na sebe, on se tu ku mně nedostane. Tak zkus. Kukuč. Tam je něco hořelo, teďka jsem zdál. Dívávě. No, normál si ani vidí. Já nevím. Já mám teďka u sebe, já se bojím. Už na něho koukám, ani? Ale víš co, tak se portně teďka ke mně, když už jsem dole. A co, musíš nějak zbytečně kopat. A, výborně. Skoro jsem se na něj pozrel. Je tam nebezpečný, chtěl by to nějak dostat do té lávy šikovně. Tam je skeleton. Kde? Tam. Tu je železo a tu je kamen, si hodím kopat. Aha, já mám dvě železa. Tu máš. Zober jich. Já jdem na dobrodružnou výpravu. Dobře. Tu máš za tebou jsou potom. Dvoje. Co pak hoříš? To jsem chytil i skrička tu prešla. Jo. Hlavně si na ty věci, ať tě nespawnou. No veď. Rychlo. Tam byla blízko voda, jsem se netrafil. Tak. No ale že tam jsou tam je zombie party a skeleton tam je. Nejdeš mi pomoct? Jasně, tak. Počkej. Do prdele. Už jsi odpojil. Vidíš, kde to je? Já jsem hodně takhle pěkně toč. Už má tady druhá jeskyně, to jsi mě neřek. No ve tam jsem spojí. Toto. Já tam vidím. Tak počkej, tak já ti hodím meč, chceš meč? Chytej. Tak tady, asi jich tam. Máš ho? Ne. Tak si pro něj skoč. Tu máš. Hajzel. Bacha, zombík za tebou, zombík, zombík. Ne, skeleton more. A creeper, creeper. Utíkej pryč, je tam creeper. Oh, skeleton. Asi jich tu počkat. Máš věci? No a zatím iba některé. Takže tam jsou. Bacha, je tam creeper, ať to nebouchne. A je noc. V vodě. Já hořím. No, za mnou skeleton. Zakopej se, tak musím k tobě portnout. No tak rychle, ale. Spíčená láva. Nebo já se portnu na souřadnice. Počkej, počkej, já se je napíšu. 178. Kde ten skeleton? Mám jedno HP. Dobré, si jdem po věci. A Z-ko minus... Počkej, minus 261. Rychlo věci, rychlo. A Y31. Na co neportnu do lávy. No ostatně něco nespadlo do lávy, snad ne. Tak, pojď respawn. Tak, dobré, mám věci už některé. Ne, jak se to... Co to zbavím? Tak. Dobré, už mám všetko. Fuh! Jo, tak, počkej, já se portuju na souřadnice, takže to je tp. Koro. Na... 178. 31. A minus, kolik? 261. Enter. Jsem tu. Kec. Piko. Dřevo. Si pamätám, ako som sa raz tak zakopal. Vidne si v tej mojej sérii, ešte tom dromka. Ďalší creeper, do prdele. Táhni. Vypačiť sa, myslím, že mňa... Že je zbytek vecí. Asi sorry. Snad jo, snad mám všechno. Ja mám ešte ten tvoj meč. Jo. Tak to je možná to, co mi chybí meč. Jsem se že mě něco schořelo v hlavě. Tak, kvěřel jesko. Co poznačím, mě to někdy do prdele. Ty, ještě jsem se mrknul na ty souřadnice, že jsem se takhle nešikovně mohl portnout. A mě to bylo jasný, že umřu, protože jsem měl dvě srdíčka, a jsem hořel a je normál, tak bylo bez šance. Uf, je noc, co budeme dělat? No, já kopem.
Hej, ale ta láva mě tu jako celkem vadí. Co teď partní ko mně? Ne, počkej, jak skočím do té vody. Je tam bezpečno? Já jsem to Geronimo! Tu máš. Jak se tady do toho nemohl trefit? No já jsem ale nečekal, že spadím. Já jsem potom, počkej, ti hodím ty věci. No počkej, tak já také hoď do vody, oni připravu. Je tady celkem dost železa. Díky. Ten krompač nedošel. Já jdu zabarikádovat tu vodu, ať se tady neplete. Jsem ještě někdy potom skeletom vzadu. Máme klik skeletom, tak já tam zkusím na něj jít. Už mám skoro full HP. Jo, já. Aha, tu je zombík, tak to skrytý. A já nemám meč, jsem si ho nedal do hotbaru. Prvěle. Mám tam jít? A tu je skeletom, ale mám málo HP. Jdu tam. No pohoda. Jo, zvládnu si to. Mihi. Aha, tam jsou dia. Máš? Ale je tam skeleton, jich brání. Tak počkej. Tady hajzlíku. Kde jsi? Máš železný. Tam jsi to dostal. Uehem. Diamanty. A redstone. A co tam je? Tam je něco černýho. Jo, to je buklý světlo, zase mám. Tak. Redstony. Ujojoj, tady to. Počkej, já vyfotím souřadnice. Tak 3. Tak 2. Redstone asi s kamenným kombačem mě pojde. Tak počkej, já mám dřevo, já mám šutry, tak já udělám pec a necháme si přepálit železo, co ty na to? Byť si mal ten železný krompač. Co? Jsi mal železný krompač, ne? Ne, já mám akorát kamenný, 3. Aha, tak to si potom zničí. Tak počkej. Mám krafťák, udělám pec. Zatím iba 2, 3, kol, železo, už se to pálí. Zatím 4. Já ti pomůžu odkopat. Asi 4. 4, já zkusím ještě tady nahoře, tady je ten redstone. Aspoň 5 by se hodili. Obo, na krompač a na enchanting cat. Fuj, láva. Co tak? Láva. Stop. Jestli chceš, já ti můžu už udělat krumpáč železný a můžeš to vykopat. Ne, to je jedno. Tady ho máš? Když tak to vykope, já budu hlídat. Bodyguard. Tak taková pomoc se vždycky hodí. To hry jsou nutě. 4 diamanty. Vyzkoušám ještě. Ještě jenom tento redstone. Redstone tam taky byl právě celkem dost. Veď už mám skoro tak. 50 mám. No. To je dobrý. Tady nějaký uhlí ještě, hodně uhlí, láva tady teče, další uhlí. Tak já těbe urobím krompa, jaké je tady to urobím? 21, no. Další jeskyně, redstone. Já se vám tu mrknu. Láva, železo, železo, hodně železa tady je. Jeskyně, tak já tu jsem. No, no. Tohle toho železa je hodně. A lávový jezírko, který podle mě bude dobrým zdrojem potom pro obsidian. Já ti urobím ještě krompa železný. Jo, tak počkej, já tam teďka nejsem, já jsem teďka celkem daleko. Tak. Já jsem teďka tam, kde jsi umřel v té trhlině. Já teda zdrbol do mikrofonu. To, že to nebylo počuť. Skeleton, ty pi... Ty šmejde, já nemám meč. Ty hajzle, ne, já umřu. Ne, já mám 4 srdíčka, ty šmejde. Umři, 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 dobrý, KO. Odkaď přišel tady šmejvom? Přišel tady odsaď, to je hajzik. Ale za chvíli za tebou pojdem, ještě to jsem našel uhoje. Jo, tak. To tady kopal železo, on si přijde. To je šmejt. Je, tady to bude ještě celkem na ostrýno, že si myslím. Tady je hodně malých míst. A venku je i noc. A zauhujem železo. Se hodí. Jo. Já tady teďka kopu uhlí.
A bojím se, že když tady to vykopu, ne, nevytočí na mě, nemusela by vytíct. Aby mě vytekla. Tady je láva. A do mě. Vidím tvoje jméno. Já jdu tam, jak si vezu do, jo, tu si. A tady dozadu jsem právě šel, teďka. Tu pojď, tu máš. Ah, díky. Já mám těž dva. Jo. Trumpec a krafták si vzal? Mhm. Jo. Chceš jich? Já nevím, tak jaký z nevíka půjdeme, dozadu nebo sem, jak jsem já? Tak asi, tam jsme už boli. Tak jo. Moment, já se dojímat, co mě doplňuje srdíčka. Bacha. Je to tady zrádný. Nemám vod... Nemáme vodu, to je to nejhorší. Jo, tady jsem byl, tady mě napadl ten skeleton dole. Tak bacha. Je tam ještě jedna tmavá chodba, která vede nahoru. Tak bacha, je tam na tebe nic nepřijde. Aha, tu je lava a je tam... Já vím, je tam láva, je tam nějaký železo, myslím ještě. Redstone a kost, tam je. Jo, tak ta kost, to je ještě pozůstatek toho, co mě napadlo. No teda je lak. Já taky mám teďka lak, nejde. Vykopal jsem železo a nespadlo mě. Mhm. Jo, už se ho spravilo, už se mi vrátili ty bloky. A už padá normálně, máš to taky v pohodě? Hej. Já jdem dole. Jo. A pak ještě vede jedna chodba nahoru nad tou lávou. Mám tu kost. Tam když se potom podíváš, tak myslím, že nalevo by otevěně, aby ještě chodba nahoru, neosvětlená. Ten redstone zoberem. Dobre. Hej, to je druhá trhina tady to, a tam nahoru už asi nic nebude, tak já jdu zpátky. Čekať. No, do. Ty jsi teďka tady dole? Mhm, už jdem hore. Tu nic, tam nic není. Tady nahoru právě, tady odsaď na mě přišel ten skeleton. Já se mám domrknout, než se mám něco není. Já chci se ještě zeptat, jak to uděláme s miniaturama, protože minulá série měla tu jednu miniaturu, kterou jsem dával do každému videu. Tak chci zeptat, jak to bude teďka, uděláme taky nějakou společnou miniaturu těm videím, nebo bude mít každý zvlášť? To je jedno, jako to chceš ty. No. Aha, creeper tam je. Creeper? Jo, už ho vidím, bacha, bacha, bacha. Metku, ty šmejde! Ty vole. Já jsem se, že mě odhodí zpátky do té lávy. No, já jsem spadal tu len tak těsně. Já taky jsem právě zahučil dolů. Hej, fuj, já jsem se úplně lek, jak jsem viděl, jak se nafukuje. Ale nestihl jsem si přehodit na meč, aby jsem ho zabil. Pacha, další, další! Ty vole. Dobrý, je KO. Tam to bude ještě hodně na ostrý, takže tady to. Pojď, krumpáč. A já se tam jdu podívat a tam osvětlit. Bacha, další, další, další. Ty pičo. Hej, tady byly dva a já jsem viděl jenom jednoho. Hej, to jsou jaký zmeci. Invisible hack. Není možný. Ne, jako já jsem tady ničil jednoho a on najednou bouchnul druhej. Ty já jsem si úplně tak, jak bouchli oba dva. Tady je kou. Bereš ho? Beru dom. Není dřevo. To asi spadlo dolů. Jo, já jdu už tak zpátky k tý lávě sem. Může je, počkat. Nic. Jo, jsem tady v trhyně. Tady je uhlí na zemi, co ti asi spadlo. Já jdu dozadu zase. Tam je kou nahoře, tak já už tak vezmu. Nebo jestli tam chčít. Jsem odkapal tvarčku. Zkusím malinko slabý mikrofon, teďka on tam tak divně hučí. Počkat. Já tě ještě tak tím budu chránit. No a teraz? Stále to je slyšet. Teraz. Teď už malinko míň, ještě malinko si ho zkus zastavit, teďka už jenom o kousíček. Teraz například? Teď už to je dobrý. Dobré. A byl tam takový divný huko, tam byl šum. Nebo já nevím, jak to popsat. A tam je železo. Tak, uhlí mám vykopaný, paráda. Jo, vidím ho, želízko. Káču dolů. A je tu. Tam jdeš?
Oh fuck. Tak. Tam dozadu něco bylo, jak to je? No už ne, já si toho nepamatuju zase. To mi pokol krompač, takže železný. No, já mám ještě. Já mám ještě tři kameny. Z toho teda jeden už má oranžový, ale ještě chvilku mě vydrží. A hudba začíná hrát, tak aspoň trošku uvela od těch příšer. I toto osvětlím. Toto. Tu už nic nie, ale tam hraje železo. A redstone jsem našel, kopal jsem uhlí a našel jsem redstone, tak to je dobré, to si nechám na potom. Skopím se dole. Takže měníme zase kirku železný krumpáč a jenom to vykopat. Už to ještě taky nevidím. Tu, kam jsem se to prokopal? Co jsem? No, tady jsem to nějak teďka prokopal skrz na skrz. Tady jsem kopal to uhlí dole, tam vidíte redstone. Já se chci ptát tady za tu vodu, jestli tam něco bylo, už si to moc nepamatuju. No tady něco. Jo, tady si to pamatuju, tady jsem šel nahoru, tady byl ten creeper. Tak. Jo, tady nic není, tak asi můžeme zpátky nahoru do té velké trhliny, ne? Do té první. Nebo tady ještě něco? Žádné jeskyně tady nejsou. Já jsem tam byl za to, tam ještě jsem kopal železo, to je další. Jo. Tak já jdu za tebou. Tak nevystačí šutry, nevystačí, jak já jdu na tenhle ten, tvůj. Ještě tam je železo. Dobrý, když nevím, jestli jsem se pomohl. Aha, já jsem skočil na druhou stranu. Ne, až dolů, to ne. Já jsem musím dojít, já jsem zase skoro mrtvej. Je tam železo ještě, spadlo mi tam dole. Tak, počkej. A já paní ho skočím, halo. Já už jsem tady. Tuto, hej, kolikrát ještě budu stavit ty sloupy? Už je čtvrtý sloup, který stavím. Jo, kde je ta trhlina, to až tam. Asi jdem po železo. OK. Máš ho? Si to vykopím. Tak, já jsem v té trhlině, ta láva mě tady vadí, kvůli ní jsem jí umřel. Skeleton? Dal jsem mi to, nebo tam něco střílí? Aha, po mně. Kde je? Tam, oproti. Já ho nevidím. Jo, tam je, tak pojď pryč. Nemá bejt. To se ani patří. Jak tě mamka vychovala? Hej, more, se otočí. A tak ma trafí. Železo. Sor. Já tady mám uhlí. Mihy. Těším se, až tam vykopeme to zlato, by mě zajímalo, kolik ho tam bude u té lávy. Takže já mohu, no tak už tam je ten skeleton. Tam je skýnka nad tebou, jak já se vám tu podívat. Dvě jeskyňky. Je tady železo v první. Vím, kde je druhý. No to je velmi dlouhá. Jo, já taky mám, ta je docela dlouhá. Já musím si udělat další točky, už mi opět došly. Já jsem to mal myslel ironicky. Aha. Bo myslím, ještě někde železo na začátku, ne? Když jsem vykopal. Čor. Uhlí tady je Enderman, bacha. Nekoukej. Skeleton. Ano, už ho vidím. Střel Enderman. Dva Endermani, bacha, bacha, bacha. A skeleton pálí po mně. Dva skeletoni. Hej, to je. Velký šmet si. Kde jsou ty zombík! Kde? Aha. Tady, u Endermana. Tygon. Sorry, já jsem tě teďka asi vytnul. To je jedno. Jdeme na Endermana? Radši ne, nemáme brnění. Skeleton. Creeper, Enderman, o to se mi snad zdá. A slime? Smalý slime tady je. A ten skeleton mě docela vadí. Umři, umři, umři. Já jdem do toho Endermana. Šmejde. Ho zabijem. Au. Hej, tady je malý slime. Hej, to je blbec, on skočil dolů a zabil se. Tak, zabil se. Hej, já mám dvě sedíčka, ne, pomoc, on mě zabije ten skeleton. Tak jen. Trigan. Aha, další Endermana, jdem do nich. Bo jsem tam jedného toho zabil. Jo. Pojď sem. Kolik jich tady je? Hej, tady těch Endermanů nějak moc. Tak Fentu tady. Kde je? Ale nevím, je tady akorát jeden nahoře. Jdem chod kopat železo, já si tu pofajtujem. OK, ten... ale neumři. A tam je creeper, dva já. Zoom. Neumři hlavně.
creepery, jdu na mě. Bacha, je naštěvá. Uvítací výbor. Typi. Můžete vyšmejdi. Dobrý, jeden KO. Druhý tak. Taky, paráda. Aha, a další. Hej, tu je uvítací výbor normálně. Uvítací výbor. A že jo, tady jsou dvě nás ještě asi vedle sebe. Počkej, je to toho Endermana, jdem. Tak ale bacha, připrav si tam ještě takovou někovou díru. Aha. Co pak? Skeleton mi přišel do ryti. Tak počkej, já tam jdu. Mrtvý. Mám jít na toho Endermana? Co myslíš, dám ho? Tak... pojď... obi dva já. Hej, pomoc. Ale, je KO, Enderman je KO, já ti pozbírám věci. Jo, supportujem. Tak... Tak co jsi měl? Měl jsi diamanty. Tady máš dřevo, tady máš klej, nějaký redstone, meč, krumpáč, co jsi měl ještě? Taky krumpáč, nějaký uhlí tady máš, krafťáky si chceš, sekirku, no, a lopatku, ještě něco? To. Jídlo ještě nějaký, ne? No ještě, hej, to, okolo 20 co mám to, několik mi hodí. Bre. Ještě něco, už asi nic. Tupec si již tak nechám u sebe, jo, jestli to nevadí. Hej, jdu na mě, cigáni, mory. A, zombici. Ale tak. To dobrý, máme už jednu peru, takže to je v pohodě. Tak, třetí zombík, a za chvíli mi dojde meč. Jo, umátím torč, brambora. Aha, spadla. Creeper, a prdele. Bacha! Ty pičo! Hej, to je jaký šmej, já jsem se ošel naposled. Ne, bacha, no, malý zombík. Já jdem na skeletona. A já tady mám malýho zombíka. Umři ty šmejde. Ty mrňavý úplně nesnáším, to jsou úplně nejlepší, nejhorší šmejdi. Ještě torčky si mě dal. A jo, sorry, tak. Tady jsou. Počkej, zemík dám tu. Dobre, stačí. Ej, tyjo, to je to ještě horší než ty trhlině, pane bože. Tak povítacích výborů to ani na oslavení. Ale tady je rozcestí na dvě, tak já tam jdu těžit teďka. Chci pomoct těžit. Tak je uvítací výbor nepříjemné. To jo. Nekvalitní personál. Vyhodit. Nekvalitní. A praskou mě kamenej krumpáč, já si vezmu další. Aha, to je další, ale to je to hore jde. Stojím pozrieť. No. Ale štrk. Tady je další rozcestí, tak já to mám malinko prosvítit, ať nám tady odsaď nic nepřijde. Tady je cesta dolů, hodně hluboká cesta dolů, tam možná budou další diamanty. Nezlo tu končí, takže já se vracím, je to uhlí. Zombík. Umři. Dobrý, KO. Tady je hodně hluboká cesta dolů, tam asi možná budou další diamanty, tak já nevím, jestli tam půjdeme, nebo jestli nejdřív vytěžíme tady nahoře. Ej, tady je hodně uhlí. Bacha, další zombík. Tady od se toho přichází hodně. Ej, já jsem nemohl hitnout, to bylo takový, to bylo nějaký lak teďka. On mě hitnul, bránili srdíčka, ale já jemu ani jedno. Já tam teda zvedla uhlí, vela. Jo, je toho tady teďka hodně. Já jsem teďka tady na tom rozcestí, kde jsme se rozdělili. Ty jsi teďka pode mnou někde doma. Hej, to. Vidím tě. Já tebe taky. Tak, jsem dokopal to uhlí. Ty jo, tady je docela adrenalin v těch jeskyních. No. Kurňa fix. Kolik máme nahrané? 25 minut teďka. Podle no, stopek. Dáme do půl hodinky. Potom jo. Dáme skyblock. OK. Počkej, to někde jde. Aha, to se to takto připájá s nějakou chodbou. To jsme boli. A myslím, nějaká je ještě. Železo. Počkej, jak já jdu hnedka za tebou. Ty jsi mi učuroval všetko železo. A ty jsi říkal kde? Nevidím tvoje jméno. A tohle taky ne. Já jsem išel tam dole, jako si ty tam byl. Jo. Aha, tu jsem naľavo od teba. Kde? Skáčem. Aha, počkej, já tě teraz uvidím. Kuk, za tebou.
To jsem za tebou. Jo, tu jsi. Byl tu. Tu jsem byl. Byl tu kopun. Já už tak dozadu, je tady další rozcestí. A je tady láva. Tak já jdu těžit. Zombíka slyším. No já jsem ho počul tam. Bacha. Tady zase někde vyleze určitě. Můžeme potom zase někdy mohli ten to sutěř oproti sebe, co stále ty domy. Jo, můžem. To asi až večer, alebo nevím. Jako máš čas ty? Tak já vyká čas celý odpoledne, že mi to je jedno. Takže můžeme třeba klidně potom skyboku, až dotočíme. Ne. Jsem připadal. Tak. Jak ten zombík mě tady ale štve? A nikde tady dole. Tu jdem ďalej. Tu je. Mě to pěro, prdele, já se ho bojím. Jo, neotravuj. A tu je voda. Pojď. A tu je ohně. Aha, železo. A kde si teďka hraduš tak za tebou? No, tam jako si byl v té chodbě. V tom... No, já jsem tady podal. Ale, debil zprostý, pojď sem. Nemůžem vykopat jedno železo. Vidím tvoje jméno, dobrý. Počkej, jak já tam jdu. Musím vykopat železo, ale mi tu vždy ujezou pod krompač. Už není. Já si urobím nový meč. Už iba 7 seknutí mám. Jo. Tady je železo, přešel, tak já ho vykopu. A uhlí tady máš. Já jsem potom viděl. Jsem se že potom si ho zoberím. Pekné, já jsem vzal. Já už mám 100 kapů, že za to je dobrý. Mě 28. A ty jsi mě nějaký učaroval. Ne. Tak pojď, tak já tam mám další velký rozcestí. V té chodbě. Ano, tak si. Chvíli, kakuj se tam lezl. Jsi tudy? Jo, tady. A tady toho teďka mám ještě hodně. Buď to sem, tam je láva vzadu nebo tady. A ten zombík. Bacha, creeper za tebou, creeper, creeper, creeper. Zombík. Tak, kde je, tu je. Pojď. Jo, hitu, já jsem omáčil kupáč. Hitu, odpověď je dole, do prdele. Mám ti jít na pomoc? Aha, další zombík. Mám ti jít tak pomoc nebo ne? No netreba, ale za chvíľu už mi dojde ten meč a ho už nemám. Sekera. Počkej, jak já tam jdu. Tak, a tuto to vedie dole. O... Aha, zombík, dobré, sekerka, pojď. Tak jsem ještě tak někde za barikádu, já tady vytěžím to uhlí a hned jsem u tebe. No jo, jsem ho zabil. Jo, a slyším tam někde další. Vojí to tráva. Budeme šňupat. Jo, tady nějaký šňují maso. Afganistan. Já tady jsem zkusím zastavit teďka tu vodu, co tady je. Fotím travičku, tak a zničím. Aha, lapis. Pis. Tak, voda je pryč. Já tady jdu dosvítit zbytek té chodby. Z vás armor. Iba 4 a mg. To je hodně dlouhá chodba tohle, co? Je to z železa. Oh my god, kam to až vede? Hej, to je hodně dlouhý tohleto. Hej ty piko! A konečně konec. Ten teda skopl železo. Jo, ale mám teďka taky toho hodně. Já jsem o něj prosvětlil hodně dlouhou chodbu. Tak torčis. Dobre. A tu je láva dole, takže se tam idem pozrieť. Železo iba. Ty jo, skoro jsem to spadl tam. Macha. Dúfam, že mi tu teraz príde schora zombík. To by nebolo dobré. Tak mám teďka hodne železa za sebe. Tak, vykopem železo. Další krumpáč pryč. Taky vypnú radši mikrofon. To tam prostě bylo segra. Tak jo. Já už se vracím tam na to rozcestí. Dík se smeje jak koň. Jakou mám teďka úroveň? Ukáž? Má screen. 27 já mám teďka. Já jsem 24. A?
Nevidím tě nikde, tady je chodba dole. Počkej, ani já. Železo. Rozechuju tak. No. Počkej, tu je ještě něco. O, tu je velmi hluboké. Zase tu běhá. Ticho buď. Železo. Tady to je hodně. Můžu robit meč. Úlak. A sekera postačí. Veď, kolik má meč? A už vidím tvoje jméno. Tak já už za tebou. Meč má 5 attack damage, ne? O, nevím, bečko. A já musím si udělat další torčky, počkej, já jsem ti... Toto máš 4. Dáš mi prosím tě dřevo? Já jsem si udělat torčky. Díky. Tak je tu něco. Nic. Podíváme si, tak torčí, to mě chvilku vystačí. No a co tady všechno máš? Dobrou cestu k železu. Tady je další, tak já ho vezmu. Aha, ty sujebka a vajco? Co? Sujebka. Tak aha, jsem vajco. Au. To bylo vajco, to nie je. Ty more. Slimy. Slyším slima. Za to. Slime. Našel jsem za to. Tu je. A, slimík. Už spadl. Ty svině. Máme slime ball. Dva. Dva? Paráda, já tady vykopu to zlato. Hej, tady jsme zase nějaký trhlině velký, podívej se na to. Enderman. No. Bacha dole, je. Enderman, nekoukej na ně. Bacha, za tebou. Ty pič. Kto to bylo? Ty hovado, mě nějak hitnul. Nějak hitnul. Kolik máme slime ballů? 4. Dobře, ty. Tady jsou houby. Budou automatické dvere. Tam je zlato, tu je voda. Tam je nějaká trhlina potom vzadu, tam teče láva. No. Počkej, aha, pavuk, zombík, pavuk, enderman. Zombík jde ko mně, toho spalí voda. Tak bacha. Aha. Já tam ještě za tebou za chvilku přijdu. No, zombík. Bacha. Pojď. Hop. Sekera. Bum. Pozor na něj, pozor na něj. No. Kde jsi ty? Já jsem teďka někde v nějaký malý jeskynce po straní. Pozor na toho Endermana. Jo? Kanej, nech to bude. Čekaj, pavok je vždy tam. Tak. Zlato. Ďalší zombík ide. No. A ďalší. Tam bude asi spawner. Myslíš? No, bylo by to dobrý. No to koko, hej. No tam ten aj pavok tu ide už. No tak poď. Ťa rozdielím, more, za sekerkou. No. Nechceš si už tak vyrobit ten meč? Aspoň kamene? No to baví. A zničí si sekirku zbytečně. No, co vyrobí? A ty zombici tam asi horí v hlavě. Tak, poslední kamene ten páček, víš? Už je tu obsidian. Pojď, zo sekirku vás tu dám. Jsem zaskočil mezi dvoch. Já už prasknu poslední kamene klumpáče, už máme tam ty železný. Obsidianu. Dobře. Hej, ďalší zombi, kde? Já jdu za tebou. To bude spawner. Bacha. Tu je. Kde si? No štyri, já si tu fotím súradnice. A on tu na mě spr... Aha, ďalší. Bacha, bacha, bacha. Creeper, creeper. Ty vole. Přežil jsi? Hej. Tak jen prostě pozbírej věci, já jsem tam přežil. No tak já mám plný inventár. Tak počkej, já se aportnu. Jsem se zastával. Tyhle. Tak já se portuju. Aha. Dobrý. Já ti jen nahadžem. Nevím, co jsi měl toto. Krupáč jsem měl, torčky jsem měl.
Krumpáče jsem měl, dobrý, mám. Železo jsem měl docela dost. Sekírku, lopatku, meč. Počkat, já to berem. Paráda, železo nějaký mám. Torčky, dobrý. Ještě meče si měl, tak prosím tě dáš. Meč, sekírka moja. Nech meč stačí. Zlato. A tu máš ještě ohuje. A drvo. Ještě drevo ohuje tu je. Počkej. Jo, díky. A ještě nějaký ten kobol. Kobol? No, maximálně tak stákně dej. Ještě železo, když chceš, tak to. Já mám teďka stakač, takže. No, ale tak dík. Tu aha, další creeper, bacha. Kde? Ty... Hlado. Smejde. Dobrý. Hej, tam. Je tak jich veľa. A ďalší kostlivec. Loka. Bacha, Enderman tam je. Já jsem to neskočil. Aha, pavu. Počkaj, tak. Pojď. Hm? Mrtvý pavuk. Ještě jedlo, ne? Máš? Jídlo, počkej. Nemám. Díky. Aha, Enderman. Nezájem. Pavuk, taký asasin tam. Aha, víč. Tu je. Víč. Já tak bacha, já tam. Dvě? No pr... Hej, je, čo po mně hádzi slowness, no tak to je pohoda ještě. Jo. Svině jedna. Bach. Sorry. Ty se za sám zabil, si trafil. Debil. Oh shit. Je nebezpečný. Aha, zombie po něm jde, či? Ne. No pojď háč. Zombie spadl do hlavy. A ty dvě čarodějnice tam jsou taky. No, tři tam jsou. Dvoje. Dobre, bude výbava. Prepovejme si, že něco. Šmejde. Jsme zase, počkej. Já mám už iba 30 sekund. Prepovejme si něco tu a půjdeme na nich. Tak, tak počkej. Počkej, já jich obklopím. Au, bacha. Pomoc. Já jdem zo zadu. Počkej, bacha, creeper. Aha, já mám půl srdíčka, Tak pojď za mě. Sem. Vypadni, aj ty. Tak, pojď. Hop, dobré. Moc, ale poslednička, ještě 13 vteřin toho zvládnýho. Počkej, další creeper, já se tu takhle zahradím. No pojď. Já taky. Tak. Aha, už mi zašla i sekerka. Počkej, já se musím dohýlovat. No, pač. Dobré, už to nic nie je, doufám. A počkej, já se musím dohýlat, já mám 2,5 srdíčka. Tak, pozbírám. Já se jedím vybavit, lebo já nic nemám. Tak toto je zahraděné, se tu ní... Můžeš se odkopat. Tak počkej, tak... A já tady položím pec a vybavíme si nějaký železo, ne? Mhm. Tak počkej. Aha. Já, tady je. Nie, slovnes mi dala, svině. No buď rád, já jsem dostal pojízen několikrát. Tak já jsem ho měl. Ještě uhlí a železo jsem takto vidím. Paráda. Počkej, pro kolik tam už jenom je? Ej! Musel jsem ho dostal. Tam budu ještě. Všetky tři. Počkej. A, už se hitli, počkej, oni se hitli zase. Hej, tam je vzadu to třetí. Jedem preč. Nie, ne. Ej, čo, to je snad nevyřešitelný boj tohleto. No ale, to je rychle. Počkej, já se zkusím obejít, tady je jeskyňka. No veď, já jsem tam chcel jíst. Za to tady je? Já mám zase půl srdíčka, to snad ne. Počkej, jedem s tebou. Já mám zase půl srdíčka. Tak já mám full skoro, mám polovicu. Tak tam běž dozadu, kdyby tam náhodou něco bylo. Tak ty lákaj vždy stamať. Mhm, tak to... Počkať, tam je zombie party. No, veľká, tam je ten Enderman. Mám tam jít? Ti pomôcť? Aha, creeper! Ty hovado. Bacha. Poď preč. Tak. Je tu zombíky.
A pojď, no a pojď se ku mně, pojď. Bacha, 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 jeden tady skočil ze shora. Já nechci jít toho Endermana. Já mám dvě srdíčka. Aha, tam jsou další dva, já. Tak, pojďte. Počkej. Jo, najdu. What the fuck? Mhm, to rychle zapartně, ale mám dvě srdíčka. Mám. Dvě mám věci, tu. Tam. Ty svíňa jedna, počkej, já ho nalákám tu. No pojď. No pojď ku mně. Nezájem. On nechce na mě jíst. Okay. Jo, tak bacha. No už tu je, já ho si ho dám. Tak. Tak. Máme ho. Ty zombíci, tam je creeper hore. Oni mají tu někde spawn, lebo jich počujem strašně. Já tady jich kopu, tak já se k ním možná prokopu. Já jsem myslel, že jsou... No, ale tu je ještě semínko. Ne, možná to jsem měl k sebe. Jak někdo zabil. Šmej. Počkej. Oni jsou někde tu, já jich úplně počujem. Počkej, jak já tam už tak nad tebou. Já jich ti pomoh. Počkej. Kde jsi? Tu budu. Jo, já taky slyším. A dost. Já si vezmu do ruky meč. Počkej. Já bych jsem zvyšel zabít ty čarodějnice. Hej, tady jich je. Bude. Tak, no. Mě říká, že tady nebude spawner. Našel jsem je. Mhm. Počkej. Tak já je pozabijím. Ale ty čarodějnice či? Ne, zombíky. Chceš pomoct? Ne, dobrý, já jsem se teďka tady dobře podal. Já bych zkoušet najít ty čarodějnice, ale ty je creeper. On to si buchni, no. Bacha. Tak, zombíci jsou pryč. Já se sem domrknout. A myslím, že tady spawner nebude. Tu nie. What the fuck? Ne, zase. Já už mám 20 levelů prostě. Tak vydrž. Tady. Aha, tu je, počkej, bacha. Pozor. Vidím. A bacha, je tam za ním zombík kožený. Zkusám vybouchnu. Aha. Pozbíral jsem ti věci. Tak se bortni. Dobře, jsem tu. Tak. Ty ježišmarja, já musím házet sem. Počkej, pojď sem. Jen tak pro jistotu. Hm, už to jde. Počkej. Je tam někde, a nech ho bejt. A tu mám ruku. Počkej, já si to překopem. Pojď sem. Já jsem ho potom taky někde umřel. Dobré, to je. Tyve, dneska umíráme. Ty dneska to je fakt na ústínu, že je to vecta. Ať máš za to, redstone, kou. Co ještě s ním? Za to? Já to... Proč to umírám já zase? Furt. Nějaký bloky, jídlo. Za to už si konečně vem. Počkej, já to odkapním tu a dám to až tu. Hej. Tak to až trošku dělej. Tak. Dobré. Signboy, jestli chceš, tady máš bramboru. Tyčky. Tak, to nějaký stačí. Bloky. OK, já se vám vykadu pro věci. Odkopeš to ještě tak prosím tě. No, zombie witcher. Ty svíně. Pojď sem. Tak. Já jsem tu pro věci. To počkej, já jdem první. A tady jsou, dobrý. Bacha. Šmejdi. Bacha, další, další. Hele, víš co? Bacha, další.
Takže to jdem vykopat tu. Z mapy. Okay. Dneska to je těžení, těžení a dead. Umírání. No. Těžím, těžím, buch, respawn. Tp. Tp. Těžím, těžím, bum. Tp. Bum, tp. Tyjo. To je sranda ještě. To tady nic není, tak já jdu na druhou. Veľa ohuja, nechce se mi kopat. Počkej, vzali jsme tam ten krafťák a pec, jak jsme tam měli? Ne. Počkej, jako jsi to nevzal? Kde to bylo? No já vím. Jenom, že mi říká napadlo, že jsme si mohli zkusit udělat už armor, aby jsme měli. Tak já vím, kde to je. Tak tam zajdem? Tak ještě to tu trošku potěžíme. Okay. To je celkom husté. Už to stejně bude čas ukončit, nahráno 40 minut. Hm. To se tam vyzkoušeme vrátit, já tam to ukončíme. Aha. Aha, creeper. A moje torčka. Oh my torch. Oh my god, my torch. Bacha. Hovado. Nikdy ujno. Hele, look. Yes. Sebereš ti šípy, ať máš vůbec co střílet. No si mi z čoho. A tady musím co nejvíc prosvítit. Tak, nějak zabezpečený to je. Tak já tady jdu těžit. Dáš mi ty šípy dvě? Počkej. Mám jich 8, tak na. Aha, no tak to bylo ještě ty moje. Tak, na. Teraz jenom posvítím hajzlovi. Bacha, za kýr má luk. Všichni creepři, pozor. Už nebude tebou. Prokopal jsem se do nějaký další jeskyně. Mhm. Já jsem hodin torč. Tak, voda zastavená. A jo. Ono se možná povede, počkej. No, jsem tady, jak jsme byli. Myslím se teda, že když se budeme, ano, trafět, no tak to bude dobře. Tam jsem se potom dozadu prokopal. Právě s tím uhlím. Hm. Tak, voda. Co tady je? Mám použít tu naši peru, aby jsem se dostal přes tu vodu? Ne. No. Sorry. Tak. Teď to odchodím. Jsem na konci, nikam to nevede, je to dobrý. Chceš tak vrátíme to pro ty věci? Mhm. Jak počkej. Můžeš již tak výst. Aha, XP. Tady ještě spousta já věcí. Já aha, tu těž hůl. Ale je skoro zničený, tak mám jich spojit? Jestli chceš. Je skoro nový. 10 čipů. Tak, neď. Ale za to tady ještě. Počkej, jak já ho vezmu. Možná byl, jak tady bouchnu ten creeper, to bylo dobrý. Počkej, to je, no, jsem to. Zekir umřel a díky tomu jsme našli za to. Počkej. Počkej, my jsme přišli tady, to jak jsem zastavil. To jsem zatím. Ty jsi šel kam teďka, počkej, já jsem se ztratil, tamhle si. Vlava. Je. Tady byly ty čarotky vlastně, jsme zkoušeli najít nějaký čarotky obejít. Skoro z tak už je. A tu ty čarotky jsou. Tak já, počkej, jak já vyrobím armor. Čekej, yes. Ne, nechoď tam. More. Asi už se respawnuje. Ne, není možný. Pace sem. Oni se respawnují. Ne. To jsou svíňuchy. Buď rád, kdyby vás ještě zabili, prosím tě, jsem, jak si vám zdávali. Mhm, slowness. No a taky tam byl poison, já jsem měl dvakrát jenom půl srdíčka. Ty, hovor za seba. Ticho. Takže, to já si udělám helmu, já si udělám čistku. Zat už teďka zlebe, tolikrát to tp. Už není možný. Ej, já vyšel, mě to železo ještě zůstalo. Hele, víš co? Neuděláme si tady čestku, ale uděláme si tady takovou základnu. Tak nevím, aby jsme počkej. To pak našli. Já se vyskrýnu souřadnice, když tak se tam prokopeme. No jo. Tak. Tak počkej, tak jak. Tak já to. Já ji sem položím. Takže tady železo, zlato, no dřevo si nechám. Kou sem můžu dát, železo. Ještě něco. No já. Vezmu si takhle půlku tady toho, nebo
Tohle si vezmu. Jídlo si nechám, dřevo si nechám, tohle. To se můžu uklidit stejně. Tohle, tohle, ho. Peru sem dám. Tohle nepotřebuju, tohle si nechám. Tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Tohle nepotřebuju. Udělám si F3 a F2. To máš. He. Co? A díky. A nemám šípy. Sa vyrobí. Kde je to pěrko? Má 4. Jo, tak dík. Počkej, jak rozdělím 7 a 7 budeme mít. OK. Tak. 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 Už tady je ta láva, počkej. Ty, tam už nic ne. Tak já tady vykopu to uhlí. Tak já to kapněm tu. Ale škoda se ze červenice jde spawnuj. My bychom si jich dali. My to mali počkat. No zase by to bylo to pověď. Ne. Zekir neteleportuje. Ne vůbec. Jo, tam je spadnu a neuměl se trefit do vody. Hnedka na začátku. Ale já jsem prostě držel shift a jsem spadl. No, já jsem držel shift a nespadnul jsem a pak mě několikrát zabili příčery. A cheater. Já cheater. No nic, tak to ukončíme. Já to tu prerovnám, já jsem mentička. OK, tak bych to ukončil hnedka tady, když už tady jsme. Vidím sem ještě tohleto. Tam má aspoň něco. Tak, tak. Troška rede. Diamanty prvé. Tak jsem myslel, aby byly trošku stranou, tady jsou ty tvé kleje, co se snad těžil tohle. Mám dropy zácnice, můžeme dát. Stejně jako tohleto. Dáme jako diamantom. Tohle stranou. Já jsem viděl, že... No, ne, nič. To je jedno. Já jsem viděl, že ty svoje bovy jsou 4 tu a 4 tu. Ta pobak. No nic, tak to ukončíme. Máme nahráno 650 minut. Beru, hej? Ne. Aha, pozri, hodím ju. Cože? A i to vyhodíš omylem, já bych se sval. Vyzkoušám. Jak se bojí, aby to spadlo tak na mě. Tak pojď, to ukončíme. Tak pojď, luk do ruky. Tak jo. Tak mi to tady pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufám, jestli vám tady to trošku další video líbilo. A my se s váma loučíme a určitě tady budeme pokračovat ještě v příštím díle, že ano? Ano. Tak jo. Pozdravím s tou rukou, víš, že jdu? Jaký by jsi, mami, zober ma. Pozdraví se tak zhora. Mami. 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 Tak jo, tak my se s váma loučíme a zase někdy ahoj. Čus.